A teď si ukážeme jeden z nejnáročnějších cviků na dolní končetiny a zadek. Jedná se o dřep na jedné noze. K tomuto cviku byste zase měli přistoupit, až pokud máte osvojenou techniku klasického dřepu. Důležité zase věci, nebuďte na špičce, čili váha na patě, na vnější straně, aby nám koleno nešlo dovnitř. Takže začínáme stojem na jedné noze, ruce si dáme před sebe, noha před sebe, propnutá špička a s nádechem jdeme dolů, úplně dolů. Špička furt propnutá, ramena tlačím dolů a s výdechem nahoru. Ještě jednou, ramena tlačím dolů, jdeme nádech dolů a výdech nahoru. Nyní si tento cvik ukážeme ještě ze strany. Takže zase začínáme stojem na jedné noze, druhou nohu přednožíme, špičku propneme, zpevníme trup, ramena stáhneme od uší a jdeme nádech dolů a výdech nahoru. Takže tohle byl dřep na jedné noze.